Vážení občané, dovolte mi za celý ten provozní tým městyse Dolní Cerekev popřát vám mnoho štěstí v novém roce. Ať ten rok 2022 je rokem šťastným, pohodovým, přátelským a ať se v něm můžeme potkávat tak, jak chceme, a ne tak, jak nám umožňují různá protiepidemiologická opatření. Zkrátka, ať s tím rokem 2021 skončí to všechno špatné a to všechno, co se nám nelíbí, a pokračujeme v tom roce 2022 jen tím, co máme rádi a co se nám líbí. Krásný nový rok.